Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska se chci podívat na to, jak v Apple Music přehrávat v té nejvyšší, ultra nejvyšší kvalitě. Mimochodem tohle video je sponzorováno společností Voix. Díky za podporu. Pokud sledujete dění kolem Apple Music, respektive pokud rádi posloucháte hudbu v té nejvyšší kvalitě, tak jste si všimli, že Apple pár dnů zpátky představil dvě zásadní novinky. Jedno je Spatial Audio, to znamená prostorový zvuk Dolby Atmos u písniček, což je něco, co dneska trošku zaparkuju, a pak představil Apple Lossless Audio nebo Apple Lossless Music, což jsou v podstatě písničky, které nejsou v komprimovaném formátu. To je to, na co se dneska podívám, a to je to, co jsem testoval, a chci vám popsat, jak to zprovoznit, co to pro vás znamená a kolik vás to bude stát na datech. V principu jenom trošku jako výlet do historie, jo. Nejdříve se na iTunes, než bylo Apple Music, tak na iTunes se prodávaly písničky v MP3, což je pravděpodobně formát, který jako velmi dobře znáte. A asi i dobře víte, že Apple vlastně dneska nenabízí MP3, ale formát AAC, což je Apple kodek, který používá a používá i pro komunikaci mezi iPhonem a třeba AirPods Max a dalšíma sluchátkama, čímž je schopen získat jakoby tu nejvyšší možnou kvalitu. Ale je to samozřejmě komprimovaný kodek, to znamená, že je to podobně jako u zipu. Vezmete nějaký dokument a zbalíte ho do menšího datového objemu a pošlete to přes to Bluetooth. Což samozřejmě vede k tomu, že někteří lidé jsou schopni rozpoznat, že ta kvalita není stejná jako v tom originále, kde ten originál prostě není zkomprimovaný, není osekaný. Ono to samozřejmě osekává určitý části té písničky, který pravděpodobně pro určitou část populace jsou stejně nepoznatelný. Takže prostě většina lidí je spokojená s tím, že má AACčko, výhoda toho AACčka je malý datový tok, takže ono to zvládne projít mu přes to Bluetooth. A zároveň, pokud to streamujete někde na ulici, že to stavíte přes LTE nebo v budoucnosti přes Apple Watch, tak v podstatě vám to nebere tolik dat. To je něco, kde jsme se pohybovali do nedávna. 2 roky zpátky Apple prezentoval Apple Lossless kodek, což je v podstatě to, že nemáte kompresi, což v principu znamená CD kvalita, 16 bitů, 44,1 kHz a některé písničky jsou až 24 bitové kvalitě 192 kHz. Což je celkem jako zásadní rozdíl oproti tomu AACčku, který běžně používáme. Apple tomu v principu říká Apple Lossless anebo Apple Lossless High Res, co znamená, ještě v tom lossless formátu nebo v tom kodeku máte v podstatě dvě úrovně kvality, jak hodně málo oříznete tu písničku, když to takhle řeknu, nebo prostě si to je těch 16 nebo těch 24 bitech a těch kilohercích, který jsem tady popisoval. Pro většinu z vás je to pravděpodobně jedno, protože mají nějaký malý sluchátka nebo sluchátka, který nejsou schopni rozpoznat ten rozdíl. Mimochodem bezdrátový sluchátka aktuálně nejsou schopni tady to používat. Ale pokud používáte Apple TV, pokud používáte iPad, Mac, ale i iPhone a používáte třeba AirPlay, to znamená, tu hudbu posíláte přes Wi-Fi, anebo máte připojený kabelem nějaký jako receiver, nějakou kvalitnější sestavu, tak byste měli být schopni rozpoznat ten rozdíl oproti AACčku. Já jsem to tady testoval na mých oblíbených Devialet, který jsem tady vám už ukazoval, který jsem jako pořád nadšenej, pořád je nechci vracet. Ale pro mě třeba jako rozpoznávání té kvality bylo to, že jsem vzal 2 iPhony, najednou jsem měl tu samou písničku, jedna byla v AACčku, jedna byla v tom lossless formátu. A asi kdybych to jen tak jako poslouchal mimochodem, tak si toho rozdílu asi nevšimnu. Ale pokud se na to soustředíte, a já bych vám samozřejmě rád tu písničku pustil, ale to stejně na svých reprákách jako nepoznáte ten rozdíl. A kdybych to něčemu připodobnil, tak asi ta nejlepší analogie, když se podíváte na fotku z telefonu na počítači, a v tom telefonu vypadá dobře, v tom počítači jako tak vypadá dobře, ale když ji zazoomujete, tak už vidíte, jak zrní, nebo jak je prostě jako zubatá, jo. Zatímco když vezmete fotku z nějaký super zrcadlovky, tak i když ji zoomujete, tak je pořád kvalitní. A tady to je vlastně jako podobný. Vy tam pořád slyšíte stejnou písničku, stejnou melodii, je to stejná emoce, ale všímáte si víc detailů a takový jako širšího spektra té hudby. To asi tak, jak bych to popsal. Proto v řadě studií, třeba v zmiňovaném Voixu, vám prostě pouštějí písničky z Tidalu, protože prostě mají tady ten vyšší datový tok, tím pádem ta kvalita je lepší, pokud máte repro soustavy, který to umějí přehrát. Teď samozřejmě jako proč Apple něco takového dělá, jo? A pokud se na to podívám jako teďka z toho filozofického pohledu, tak samozřejmě Apple jde proti konkurenci, kde se bavíme o Spotify a kde se bavíme o Tidalu. A myslím si, že pro Tidal je tady to jako celkem zásadní problém, protože Apple samozřejmě nemá všechny písničky v tom lossless formátu, ale aspoň jako řada skladeb, který já jsem poslouchal, už v tom lossless formátu jsou. To znamená, ta knihovna se země jako rozšiřuje.
a nabízí to svým zákazníkům a vlastně neplatíte za to nic navíc. Vy jenom si můžete vybrat na nastavení Music, jestli chcete stahovat AAC-čko, anebo jestli preferujete lossless. Můžete si zvolit, jestli i při streamingu, když jste na ulici, na LTE, jestli chcete jako lossless nebo AAC-čko, kde bych nad tím trošku uvažoval. Důležité je si taky uvědomit, že při jako intenzivním poslouchání stáhnete nějakých 5-6 GB dat za nějaký 2 hodiny, nebo řekněme 2-3 GB dat za hodinu. Jo, což asi nechcete řešit na LTE, a pokud máte doma nějaký omezený tarif, tak je to taky něco, co možná budete preferovat tu hudbu primárně stáhnout a pak ji poslouchat, abyste ji nemuseli streamovat. Ten datový tok je tam jako fakt šílený a v pozadě se dá přidat k filmu, jo? Nebo když to řeknu jinak, vezměte si jak velký, pokud někde stahujete nějaký film, kolik dat, kolik megabajtů má ten film, a vlastně ty skladby jsou teďka na podobný úrovni jako ty filmy, jo. To znova vracím se k tomu, potřebujete mít aparaturu, techniku, která je schopná to dobře přehrát. Teď jak to přesně funguje, respektive jak tu službu začít používat? První věc, AirPods v principu fungují přes AAC, přes Bluetooth, nejste schopný to tam dostat, pokud nepřipojíte za specifických podmínek kabelem, jo, což samozřejmě se týká pouze AirPods Max, takže u klasických AirPodů nejste schopný tady tu funkcionalitu využívat. Další věc, pokud už máte svoji knihovnu staženou ve svém iPhone a chtěl byste ji v té vyšší kvalitě, tak musíte nejdřív ty skladby smazat, pak v nastavení Music zvolit, že chcete lossless kodek a on vám znova ty skladby stáhne v té vyšší kvalitě. Zase budete potřebovat jako mnohem víc místa na tom muziku, než jste potřebovali do teďka, což je celkem logický. Další věc, kterou budete potřebovat, je aktualizace iOS, iPadOS 14.6, kde teďka přichází, nebo update Apple TV. Apple TV to samozřejmě taky podporuje, včetně macOS, kde je taky update. V podstatě na Apple TV k tomu potřebujete aparaturu připojit přes HDMIčko, abyste ji byli schopni používat. Co se týče iPadu a iPhoneu, tak jak jsem zmiňoval, pokud používáte AirPlay, tak přes Wi-Fi jste schopný posílat muziku právě v tom lossless kodeku nebo v tom nekomprimovaném formátu. Samozřejmě jako zásadní otázka je, co HomePody, co AirPods. AirPods, celá řada, používá AAC jeho kodek přes Bluetooth a Bluetooth nepodporuje Apple lossless, to znamená, nejste schopný tu kvalitu získat nebo mít tu vyšší kvalitu už právě kvůli tomu Bluetooth. A nefunguje to pro vás ani, když budete mít AirPods Max s kabelem. To znamená takovou tu redukci z Lightningu v AirPods Max na audio jack. To nebude fungovat. Ale pozor, pokud k iPhoneu jste si pořídili nebo máte redukci z Lightningu na audio jack, to znamená to napojení je Lightning konektoru je v iPhoneu, ne v AirPods Max, tak jste schopný tu kvalitu z iPhoneu dostat ve 24 kilobitech 48 kHz. To znamená, jste schopný z toho iPhoneu to dostat přes kabel, přes audio jack a to napojit do jiných sluchátek. Ale není tam podpora AirPods Max. To samý HomePody aktuálně ještě neumí využívat Apple lossless, ale Apple aspoň na svých support stránkách píše, že by to mělo být podporováno někdy na podzim. Mimochodem, Apple lossless můžete používat i v autě, respektive v CarPlay, pokud máte svůj iPhone připojený přes kabel. Přes Bluetooth to zase nebude fungovat, ale pokud budete mít Apple lossless skladby stažený v iPhoneu a připojíte ho přes Lightning, tak to bude fungovat i v rámci CarPlay. Jenom znova dávejte si pozor, když budete streamovat hudbu, tak vám to dost rychle vypálí data. Ještě co se týče Apple lossless a Hi-Res, tý vyšší varianty a podpory v rámci jednotlivého hardwareu, tak iPhone a iPad zvládne oboje. Není žádný problém. U Maca, abyste přehráli Hi-Res, tak budete potřebovat ještě speciální digital analogový převodník a Apple TV aktuálně podporuje ne Hi-Res formát, to znamená nezvládne těch 24 bitů 192 kHz. Apple lossless jste schopni přehrávat i přes AirPlay, což je to, co já jsem tady zkoušel získat Deviolet Phantom. Tam jste schopni dostat jenom CD kvalitu, to znamená 16 bitů 44,1 kHz, nedostanete se na ten Hi-Res, protože to tam prostě AirPlay aktuálně nepustí. Takže samozřejmě tady, jako pokud chcete poslouchat tu nejvyšší kvalitu, tak bez drát asi není úplně ta cesta, jak jsem říkal, přes Bluetooth ani omylem, AirPlay je jenom to klasický Apple lossless a pokud chcete Hi-Res, tak v principu se bavíme o tom, že potřebujete nějaký převodník, který vám to z počítače dostane nebo z toho zdroje, prostě vám to dostane do těch reprobeden, respektive do receiveru, který to následně posílá do reprobeden. A tady si myslím, že už se hodně bude lišit ta cílová skupina, to znamená, řada z nás má prostě jako malý sluchátka a lossless pravděpodobně neřeší anebo není schopna poznat ten rozdíl. A nebo patříte spíš té skupině, který už mají naposloucháno, máte kvalitní sestavu, ať už to, co jsem vám tady prezentoval, nebo něco jiného. A tam samozřejmě oceníte ten rozdíl, že dostáváte vyšší kvalitu, nebo ten zdrojový materiál má prostě širší datový tok, aby se schopni to zároveň rozpoznat a líp se do té muziky jako
rozpustit nebo líp si jako naposlouchat, aspoň tak já to vnímám, jo, že ta kvalitní hudba u mě vede spíš jako k soustředěnému poslechu. A aspoň tak jsem pochopil, že to je to, co na tom láká i ty, co jsou ochotní si samozřejmě přeplatit desítky nebo stovky tisíc, ale lepší pro soustavu a obecně jako lepší techniku, která jim právě předává tu emoci a ten detail té hudby. A k tomu jako jednoznačně potřebujete Apple Lossless, pokud chcete ten kvalitní zdroj a chcete ho provozovat na Apple ekosystému, respektive chcete ho mít od Apple jako takovýho a ne od konkurence. Úplně na závěr, Apple Lossless kodek není úplně jako něco novýho. Už 2 roky zpátky Apple představil Apple Digital Masters, což v podstatě byly remasterovaný alba, které právě tady v tom kodeku byly nabízeny zákazníkům, ale bylo jich jenom pár a vlastně až teďka to dává jakoby do celé té nabídky, nebo rozšiřuje tu nabídku pro nás všechny předplatitele Apple Music. Ještě jednou díky společnosti Voix za sponsoring. Ty Deviality si tady ještě chvíli necháme, ještě potřebuji dotestovat přes optický kabel z televizí a z Apple TV, takže ještě díky. Těším se na vaši zpětnou vazbu. Je pro vás Apple Lossless něco, co jako oceníte, přidává vám to ten benefit, navíc tu kvalitu, anebo je to něco, co si říkáte, jako mě stačí AAC-čko a něco jako nekomprimovaný audio, je to poslední, co mě zajímá. Jsem zvědavý na vaši zpětnou vazbu, jestli to pro vás je důležitý a jestli poznáte ten rozdíl, anebo jestli AAC-čko stačí. Díky, mějte se fajn, ahoj.